Takže ahoj lidi. Zdravím vás u dalšího videa. Dneska to už je asi třetí, druhý video asi, co teď točím za dnešek. Rozhodl jsem se, že udělám co nejvíc videí, abyste mohli na co koukat. A tohle to, jak vidíte, tak můžete vidět, že to jsou Motocross World Champion. Takže se do toho pustíme. Já jsem to teď hrál chvilku, tak jsem to musel nějak si o to, ošahat, že jo. Tak ořídit si to. Aby jsem to mohl pak zkusit. Že jsem se rozhodl, že vám to teda natočím. Vám to teda natáčím teď. Nevím, hodně co se tam jedná, že to je, že tam jezdím sám. A že tam musím nějak dobře to skákat nebo nějak tak. A pak v konci, když mi dojde čas, tak v konci se dozvím, kolikátý jsem byl jako v pořadí, nebo já nevím, jak to tam má být. Takže uvidíme. Já jsem to dvakrát, třikrát jsem se vyboural. Takže moje jízda je taková nic moc. Hlavně se tam klouže. Když tam skončím pořád blbě, tak se dosekám. Takhle třeba se to dám. Jo, vidíte, že jsem 16. Mám Hondu. Tým. Jo, tak teda uvidíme. Tady můžete vidět moji motorku. 666. Číslo, ale jak můžeme jet teda. Jde vidět, že tady bude vahno, protože jsem se ušpinil. No hele, hezky. Pokud se to tady nenabourám, tak jsem fakt dobrý, když vám to teda natočím. Že jsem se ještě nevyboural. A nechtěl skočit. No teda chtěl jsem skočit, ale udělat to toho trik. Takhle. Dobrý. Tady jsem, tam jsem dvakrát, myslím, že třikrát nebo dvakrát jsem tam u toho, na tomhle spadl. Dobře. Dobře. Tady tu zatáčku, jo, vyberu ji. Vyberu, vyberu. Vybral jsem ji. Jo, to je ten kopec, jo. Tady to nesnáším, ten kopec, protože když chci udělat ten trik, tak tam upadnu. No, tady upadnu vůbec. Ne, dobrý. Teď jsem upadl. Takže vidíte, že jsem dělal, že upadnu, takže v pohodě. Máme ještě minutu, takže uvidíme, kolikátý budem. Když jsem to hrál, když jsem si to ochmatal, tak jsem skončil na třetím místě, což je teda dobrý. Když jsem to teda hrál hned poprvé, tak na třetím místě jako... To je fakt úspěch. Tak uvidíme, kolikátý den skončíme teď. Kroska zatím drží v pohodě. Aj, dobrý. Krásně, perfekt. Por favor. Hezky. Zrejme, jestli se teda vyborám na tom stejném místě nebo ne, ale už dochází čas, takže to už asi nestihnu. Druhý! Takže vidíte, teď jsme na tomhle, dobře, teď jsme skončili druhý. Takže o jedno umístění krásný. 37 jsem nahrál, ten první měl 40, no
že kdyby jsem to udělal třeba ještě víc, 41, tak jsme mohli být první. Jo, tady mám, hele, Heroes. Musím zajet, co to bude. To už nic, jako. Jako nic. Co? Aha. Jo. Já takhle už to chápu. Takže uvidíme, jestli teď konečně bychom mohli být první. Když budu první, tak to ukončím. Nebo ještě třeba to neukončím, uvidím. Už tak do toho bych sem přidal ještě nějaký video. Uvidíme. To záleží jenom na tom, jestli budu mít teď čas. Jo, dobře, jedeme znova. Wow. Tu jsem přehnal na tý zadní. Hezky. Krásně to vedu. Ne, musel jsem zrovna upadnout. Hezky, dobře. Hezky. Tak, to jsem pokakal. Cože? Já jsem to asi... Zase upadl. A jeď do kopce. To asi nebudem první. Ale že bychom... No, tak to už nedáme. Kdyby se ten vodce nevyboural. Sice čestný, tak to nedáme. 38, no. Mohli bychom... Ne, tak jsme druhý. Takže tohle to ukončím. A budu se... Dejte lajky, odběr. Klidně si dejte koment. Je mi to fakt jedno, jestli tam dáte koment. I když tam budu koment, tak já tvá... Tak rád vám to hned okomentuju. Můžete se zeptat na nějaké otázky. Já vám hned rád odpovím. Takže ahoj.